Karla po zablahu s Vláčkem, by tady vozil děti. Jo. No? To je pravda. Jo. Za to daj, to jsem měl všech tam si. Mohl by, jo. Jenže on to není jeho, ale víš, to je tělo výkově. Já vím, že to je. To je nemá chybu. Víš, tak aby to jen řekl, aby nedají řekl. Ještě způsobá, aby to máme dávat srdce. No, to je hezký tohle. Vezli jdu, vezli. Tohle to je síla, hoši. A k čemu to je, ty vole, to tahá snad. Tohle to je hustý.